Edna Marková, jak už jsem zmínil, je prozaička. Přečte nám ukázku ze dvou proz. První z nich, pozor, já už mám krátkou paměť, je Smrt, nebudeš se báti, což je vlastně taková, řekněme, umělecká monografie o režiséru Lémlovi, kterého jistě znáte. A druhý text, který bude uveden, tak to bude z románu Peníze od Hitlera, což je román pro mě zajímavý už jenom tím, že se odehrává v kraji, kde jsem se narodil, tedy na Vysočině, konkrétně v Poklicích. Vzhledem k tomu, že tady z Vysočiny jsou i další lidé, například často řvoucí Tereza Záchova, tak doufám, že vás to začtení potěší. Tomáš se přál, abych přečetla z knihy Peníze Hitlera a dnes, když jsem přijela, tak jsem ho nechala vybrat i pasáž, kterou on jako čtenář má rád, tak to tady přečtu, takže to není pasáž, kterou jsem vybrala já. Ta kniha sice vypráví o ženě, která je z Puklic, ale je to fiktivní příběh, je to modelový příběh a je to příběh ženy v mužském světě. A protože jsem se narodila v Čechách a žiju tady a tak dále, a zajímá mě, co se tady dělo a děje, protože všechno souvisí se vším, tak jsem tu ženu namočila do situací, které mě zajímají, proč někdo zvládne a proč někdo nezvládne. A jsou to situace, které se dějí dnes a denně. Výdelně skutečně někdo stojí. Vydechnu úlevu, chci se mi rozběhnout, schoulit se na ženských ňadrech. Ale co se mi znehybní nohy? Obezřetnost, vypěstovaný instinkt. Necítím známé pachy. Někdo tu stojí. Ale není to maminka, není naše kuchařka, není to ani moje sestra. Je to cizí žena. Mladá, vyděšená žena s vystouplým břichem. V zástěře. Nalévá naší sběračkou, sedícímu muži horkou čočkovou polévku, zahuštěnou fazolemi a kroupami do hlubokého květu talíře. Do talíře z našeho bílého jídelního servisu s modrým vzorem. Se vzorem, který pro vídeňskou porcelánku navrhovala moje maminka. Sedeme všichni tři. Muž nervózně otře ústa, hřbete mu dlaně. Co tu chceš, to neumí zaklepat? Zaklepat? Proč zaklepat? Už mám zase pláč na krajičku, polikám. Vracím slzy, co se vedou na startovní čáru, hlasivkami je předhoním. Já tady bydím, já jsem Gita, Gita Laušmanová. Můj tatínek si koupil první motocykl v kraji a sedával v tom koženém křesle za vámi v rohu. Co to plkám za nesmysl? Radši řečnit, než nechat prostor brekotu. Trhnou sebou žádná radost, žádné pousmání a jásání, nic. Žádné pobídnutí ke stolu a druhý zalitý talíř pro můj kručící žaludek, nic. Jsem unavená, jsem rozrušená, jsem přepjatá. Tak chci to mít za sebou. Chce Kubišovou, píše jí obdivné zvíživé dopisy. Chce výhradně Kubišovou. Chce Kubišovou a chytá ji jako sběratel vzácného motýla. Režisér Lébl brání svou inscenaci. Vzteká se, že zpěvačka nemá čas. Všichni se přece mají podřídit. Posunout premiéru odmítne. Přemlouvá Kubišovou, štvého, že všechen volný čas věnuje dceři Kateřině a víkendy tráví prací na chalupě. Neporozumí, že Kubišová se věnuje něčemu, co je mnohem zásadnější, ale za co se potlesk obecenstva nikde na světě nesklíří a Nobelovy ceny neudílejí. Že vychovává, že žije život neokázale. Že zásadní umělecké dílo stvořila ze svého života. Vedle toho jsou možná všechny divadelní inscenace tohoto světa povídivé a nicotné. Chce Kubišovou tím víc, čím klidněji se ona omlouvá. Stane se mu obsesí. Hledá ji, pátrá. Zjistí si, že Kubišová dcera odjíždí 28. října 1989 na školu v přírodě,
A je tady velká možnost natočit věchy v tomto období, těsně před premiérou. Je to trošku održku a to už vůbec neberu v úvahu tvůj volný čas. Co se týká Kubišky, jakmile se dcera vrátí ze školy v přírodě, budeme zase tam, kde jsme byli. Budeme-li mít možnost aspoň jednu z hlavních zkoušek zkoušet s hudbou, není problém hudební nahrávky třeba v den premiéry vyměnit za stejné, ale naspívané. A tak paní Kubišová dostane kazety, noty nepotřebuje a postava věcha se rozespívá. Blížíme se sice ke zlomu společenskému, ale nejpodstatnější zlomy jsou, že jsou kromé, podměšené, skryté, patrné až z odstupu. Velké dějiny patrně nemývají nic společného s lidským životem. Podaří se mu vybřednout z deprese, podaří se mu získat paní Kubišovou. A co by o tom napsal on, třeba toto? Někdy jakoby popisovat skutečnost není v tom popisovat fakta, takže jsou tam dopisy, které jsou mystifikace a tak dále, jenom aby ta esence toho života nezmizela. Mně se to vždycky strašně těžko vysvětluje. Mě hrozně pomohl ten známý obraz od René Magritte, kde je namalovaná dýka, ten obraz je toto, není dýka. Takže toto je kniha o Petru Leiblovi, to není Petr Leibl. Teďka přijde Lukáš Trněný, malou pauzu na občerstvení, na vyčurání, na cigaretu a hlavně na zvučení. Ne,